Každý, kdo bere hry alespoň trochu vážně, musí znát legendární Call of Duty sérii. V tomhle videu se vydáme do historie a připomeneme si všechny díly, které kdy na konzole vyšly. Jdeme na to! Call of Duty nás vždy bralo na bojiště druhé světové války, ale v některých dílech se od ní odklonilo a naservírovalo nám i příběhy zasazené do moderního konfliktu. Všichni se vždycky těšíme na intenzivně nabitou pouť pro jednoho hráče, ve které nás čekají neuvěřitelné až hrdinské momenty. Ale hlavně pak jdeme měřit své síly do multiplayeru, který nás každoročně zabaví na několik dlouhých hodin. Co ale tomuto úspěchu předcházelo? Ocitáme se v roce 1999, kdy spatřuje světlo světa hra Medal of Honor, vycházející na konzoli PlayStation. Za hrou stojí vývojáři z DreamWorks Interactive. Ano, herní odnož k filmovému studiu DreamWorks, které natočilo třeba populárního Shreka. S nápadem udělat hru z druhé světové války za nimi přichází Steven Spielberg. Jeho idea byla edukovat lidi o druhé světové válce pomocí interaktivní hry. V té době už byl venku Spielbergův velkofilm Zachraňte vojína Ryana a druhou světovou válkou byl prý fascinován. K nápadu ho mělo dovést i sledování syna při hraní titulu GoldenEye 007. Pro první Medal of Honor napsal tedy i příběh. Hra se stala hitem, od kritiků získala vysoká hodnocení a v roce 2000 přichází pokračování. Zlom, který formuje sérii Call of Duty, ale nastal až o 2 roky později. Na scénu přichází totiž Medal of Honor Allied Assault, za kterým stojí vývojáři ze studia s názvem 2015. Mimochodem, hodně misí je inspirováno právě filmem Zachraňte vojína Ryana. Na konzolích jste si však titul zahrát nemohli. I tenhle díl provází obrovský úspěch a přes 20 vývojářů ze studia odchází a vytváří si svou vlastní firmu Infinity Ward, ve které začínají pracovat na Call of Duty. Na pomoc jim přichází Activision, který souhlasí s tím, že bude za hrou stát jako vydavatel. Call of Duty baví od začátku velké množství hráčů po celém světě. Dává jim nahlédnout do historických milníků druhé světové války, ale odlišně. Konečně nemusíme jenom koukat na filmy, ale můžeme se v historických událostech sami angažovat. Na konzole vstupuje série v roce 2004 titulem Call of Duty Finest Hour. Ta nabízí 6 příběhů a bitev založených na skutečných událostech a do hry vstupujete jako voják sovětských, britských anebo amerických jednotek. Do série navíc přináší svěží vítr a některé prvky, které okořenují hratelnost, jako třeba slow motion. K single playeru navíc přidává masivní multiplayer, který pojme až 32 hráčů. To vše je možné zažít na PlayStation 2. Call of Duty 2 na PlayStationu nevychází, ale na scéně se objevuje nové studio pracující na téhle sérii, díky kterému přichází na scénu Call of Duty 2 Big Red One. Tím studiem je Treyarch. Big Red One je spin-off právě k COD 2, do kterého naskakujeme opět na konzoli PS2. Kromě fascinující kampaně se zapojujeme do bitev s ostatními hráči. Všechno vypadá zase o něco lépe a je jasné, že se setkáváme se sérií, která nás jen tak neopustí. O rok později se totiž objevuje Call of Duty 3, které nevychází na počítač a zároveň na ní poprvé nepracuje studio Infinity Ward, ale pouze Treyarch. Je to navíc launchový titul konzole PlayStation 3. Čeká na nás 14 misí, ve kterých hrajeme za britského, amerického, kanadského a dokonce polského vojáka.
Hra je situovaná na západní frontě druhé světové války. Kromě pokroku v audiovizuální stránce hry se v titulu poprvé objeví odhazování nepřátelského granátu. Do hry vstupují též sekvence, ve kterých musíme mačkat tlačítka v určitém času tak, abychom postupovali hrou. Jsou tady i zapamatovatelné charaktery objevující se v příběhu a samozřejmě i multiplayer, ve kterém můžeme ovládat dokonce i vozidla. Najdeme zde také různé klasy. Můžeme mít třeba medika, který oživuje ostatní hráče, a nebo vojáka s muničním boxem a tak podobně. I tenhle díl zaznamenal obrovský úspěch, což dává prostor sérii k růstu. O úspěchu svědčí i fakt, že v roce 2007 se objevuje menší COD hra, která vychází na PSP, Call of Duty: Roads to Victory. Pro fanoušky pěkná věc, ale všichni hráči se samozřejmě těší na plnohodnotné pokračování. Na scéně se opět objevují vývojáři z Infinity Ward, kteří si možná dali přestávku v tvorbě hry z druhé světové války, ale na sérii rozhodně nezanevřeli. Ano, díky nim jsme si mohli zahrát Call of Duty 4 Modern Warfare. Na novém engineu nás ohromovala propracovanější fyzika, víc efektů, lepší nasvícení a další oku lahodící záležitosti té doby. Vývojáři na hře navíc spolupracovali s opravdovými vojáky. Mohli tedy do hry promítnout reálné pohyby, reálné krytí za zdí. Nově jsme dokonce mohli sestřelit nepřítele přes zeď a nebo skrz dveře. Kampaň je poprvé kompletně smyšlená, i když jsme třeba mohli najít odkazy na některé skutečné události. Vývojáři se hodně inspirovali i filmem Black Hawk Down, u nás vycházející pod názvem Černý jestřáb sestřelen. Poprvé se hra zaměřuje spíš na taktickou akci, než na střílení v otevřeném bitevním poli. Díky modernímu konfliktu je nám k dispozici hromada zbraní a vychytávek. Skutečně máme z čeho vybírat. Ani multiplayer nezůstal bez změny. Nově se objevuje progresivní systém, který známe z dnešních COD her. K dispozici je i killstreak. Zabij 3 vojáky, no a UAV je tvoje. Zabij jich 6 a můžeš přivolat vrtulník. A tak podobně. Objevují se též loadouty a speciální perky, které vám dají určitou výhodu na bojišti. Hra se stala nejprodávanější hrou roku 2007 a zaznamenala obrovský úspěch. Treyarch mezitím pokračuje na vyprávění příběhů z druhé světové války a v roce 2008 tak přichází Call of Duty World at War, které hrajeme na konzoli PlayStation 3. Příběh v režimu kampaně se zaměřuje na pacifickou a východní frontu druhé světové války, do níž jsou zapojeny Spojené státy, Japonské císařství, Sovětský svaz a nacistické Německo. Jedná se zatím o nejbrutálnější díl téhle série. Multiplayer se přibližuje tomu z Modern Warfare. I tady na vás čekal postupný progres a oblíbené killstreaky. Též jsme mohli po bitevním poli projíždět třeba v tanku. V čem je ale World at War unikátní je to, že poprvé do série přináší kooperativní mise. Můžete se tedy s kámošem vydat pokosit pár vojáků ovládaných umělou inteligencí. No a ještě něco. Ve hře se objevují později velmi populární zombies. A vy tak musíte přežít útok desítek nemrtvých, útočících na vás ve vlnách. Skvělý nápad, který se též už brzy stane neodmyslitelnou součástí COD série. Ani druhý tábor vývojářů se nefláká a pracuje na pokračování přelomového Modern Warfare. To vychází rok po World at War a jmenuje se Modern Warfare 2. Všechno vypadá zase o něco lépe. Pokrok prostě nelze zastavit. Motion capturing byl použit na více scén. Umělá inteligence je chytřejší, prostředí větší a zbraně uvěřitelnější. Ve hře pronásledujete jako britská Spec Ops jednotka Vladimíra Makarova, vůdce ruské ultranacionalistické strany. A na druhé straně bráníte Ameriku od ruské invaze. Hra vypadá a hraje se lépe než kdy dřív. Je akčnější, větší a opět odkazuje na několik
filmů jako Black Hawk Down, snímky s Jamesem Bondem, Skála a další. I díky určitým kontroverzím ohledně mise na letišti se tahle hra řadí k té lépe zapamatovatelné. I multiplayer byl kompletně přepracován. Nově nacházíme ve hře attachmenty na zbraně. Můžeme si tedy tvořit loadouty opravdu tak, jak se nám zlíbí. Nechybí ani skiny a hráčské banery. Máme i lepší výběr skillstreaků. Dokonce je zde i jeden legendární, Tactical Nuke. Zneškodní 25 protihráčů a můžeš do hry hodit atomovku, která instantně ukončí hru. V titulu se setkáváme i s killcam prvkem, díky němuž můžou obdivovat náš skill i ostatní hráči. Další hra ze série se objevila v následujícím roce a má název Call of Duty Black Ops. Opět na ní pracovalo studio Treyarch. Hra se odehrává v období studené války a hlavními hrdiny jsou zde agenti v čele s Masonem. Titul se opět inspiruje u filmů a opět nabízí akční scény, ve kterých občas ani nevíte, proč něco kolem vás vybuchuje. Ale vývojáři si nejspíš řekli, že to vypadá dobře, tak proč to tam nedát? Prvně se ale ve hře objevuje něco, čemu se říká Delphin Dive, což jsou skoky blíž k nepříteli, probíhající tak, aby vás netrefila vystřelená kulka. Oproti Modern Warfare 2 se zde může hráč také naklánět. Do hry online přibylo spoustu hraček, které vám zpříjemní, anebo na druhé straně znepříjemní hraní. Můžete si též customizovat svou postavu, anebo si nahrávat zápasy a vystřihávat z nich oblíbené momenty. Vůbec poprvé si můžete vytvářet privátní zápasy proti umělé inteligenci. K dispozici je i několik nových multiplayer módů a nechybí ani zombíci. Hra nám též nabídla pokročilý motion capturing, který dodal tvářím v příběhu více výrazů a postavy nás díky tomu více vtáhly do děje. To všechno bylo odměněno úspěchem dílu a my jsme se tak mohli těšit na pokračování. V roce 2011 jsme se dočkali závěrečného třetího dílu série Modern Warfare. Jelikož ale došlo k neočekávaným komplikacím ve studiu Infinity Ward, při kterém opouští firmu několik klíčových zaměstnanců, vstupují do série vůbec poprvé Sledgehammer Games společně s Raven Software, kteří se soustředí hlavně na multiplayer. Titul přímo navazuje na předchozí Modern Warfare a ve hře navštívíme několik významných evropských lokací, včetně České republiky. Co se modernizace série týče, moc nových věcí jsme se nedočkali a díl spíše pracuje s mechanikami předchozích dílů. Každopádně tím, že cestujeme po velké části světa, působí hra megalomansky. V multiplayeru je nyní point streak místo killstreaku. Body jste dostávali nejen za zabíjení nepřátel, ale také za plnění objektivů. Point streaky jsou navíc rozděleny na tři jednotlivé segmenty. Assault, Specialist a Support. Klasicky se po roce ozývá Treyarch a vyráží ven se svou novou hrou. Tentokrát se ale nepodíváme jen do historie, nýbrž i do budoucnosti. Čeká nás totiž Call of Duty Black Ops 2. Titul vychází na konzoli PlayStation 3 a hlavním hrdinou je zde syn hlavní postavy z prvního dílu Black Ops, David Mason. Hra příběhově skáče z 90. let do roku 2025 a hlavním záporákem je Earl Menendez, který si staví vlastní armádu a způsobuje několik kybernetických útoků. Titul dává hráčům možnost se v několika herních momentech rozhodnout podle sebe a změnit tak průběh kampaně. To dokazují čtyři herní konce a jeden z nich je dokonce tajný. Na hráče čekají též nové Strike Force mise, ve kterých se spolu s kamarády vydají plnit objekty rozeseté po mapě. Díky těmto novým herním aspektům lze hru několikrát opakovat a procházet ji jiným způsobem. Novinkám navíc přihrává i fakt,
že je hra zasazena vůbec poprvé do budoucnosti, takže lze přidat do gameplaye několik nových prvků a především tedy zbraní. Hráči navíc nebojují jen proti vojákům, ale třeba i proti dronům. I mulťák je jinačí, opět tady odemykáte attachmenty pomocí bodů, ale k dispozici jsou i tokeny, díky kterým si zpřístupňujete různé vychytávky a ty pak používáte tak, aby co nejvíc odpovídali vašemu stylu hraní. Svou postavu si můžete upravit pomocí 10 kombinací. Je tedy možný si vzít do ruky třeba jen nůž a ostatní sloty naplnit perkama tak, abyste byli kompetitivní proti hráčům, kteří střílí ze samopalů. Ani tady nechybí zombie mod, který je více komplexní. Nabízí několik map i typů monster, což se samozřejmě odráží na větší zábavnosti. COD sérii čekalo 10. výročí, do kterého naskakuje studio Infinity Ward s dílem nazvaným Ghost. Ten vychází na PlayStation 3 a později též na PlayStation 4. Call of Duty Ghost je zasazeno do vymyšlené časové linie, která začíná po jaderném výbuchu na Středním východě. Hlavní protagonisté jsou duchové, jednotka speciálních operací USA a hlavní postavou voják Logan Walker. Díl přináší do série lepší, plynulejší pohyby a dynamičtější akci. Můžete též přelézat přes zdi, aniž byste přestali střílet. A konečně lze po zemi slajdovat do podřepu. Můžete taky vykukovat spoza rohu a jsou tady i nepřátelské takedowny na blízko, inspirované ze série Battlefield. V téhle hře navíc bojujete i pod vodou a nebo ovládáte spřáteleného psíka Rileyho. Co se multiplayeru týče, levely jsou nyní o dost větší, takže se na mapě objevují ve větší míře i snajpři. Objekty na mapě jsou navíc zničitelné, což přináší do hratelnosti svěží momenty. K dispozici je též nový strike, který nejen, že zabije všechny postavy na mapě, ale též prostředí změní k nepoznání a další hraní tak probíhá v rozbořené původní lokaci, což je cool. V Ghostu jsou též postavy, u kterých můžete měnit jejich vzhled a dokonce si vybrat, jestli chcete hrát za ženu a nebo za muže. Našli jsme zde i několik nových multiplayerových módů, včetně toho, ve kterém bojujete proti alienům. Tím, že vycházela hra i na tenkrát nových konzolích, tak přinášela vylepšenou grafiku a engine, který zlepšoval vzhled ohně, vody, animací postav, světel a tak podobně. I když se Call of Duty Ghost snažilo sérii vylepšit, inovovat a přinést hráčům něco nového, povedlo se to až spíše dílu 11. Call of Duty Advanced Warfare. Na tom pracovalo studio Sledgehammer samo bez Infinity Ward. K rukám jim bylo studio Raven Software, pracující na multiplayeru a lidé z Moon Studios, které se postaralo o verzi pro PlayStation 3. Sledgehammer obsadili navíc hru populárními herci Kevinem Spaceym a Troyem Bakerem, kterého známe třeba z Death Stranding. Hráč se ujme role vojína Jacka Mitchella, který přišel při misi o levou paži. Společnost Atlas ho ale zachrání a implementuje mu paži umělou. Díky tomu se může vrátit do akce. V Advanced Warfare již nenajdeme tradiční HUD display, jak bylo u této série zvykem. Místo toho se všechny informace zobrazují pomocí holografické projekce přímo na zbrani. Navíc přibyl evoluční exooblek, který hráči umožňuje zcela jinou ovladatelnost na bojišti, tím tedy jiný gameplay, než na který jsme byli u téhle série zvyklí. Záleží zcela na hráči, jak svůj exooblek vylepší. Každé misi je vám udělen určitý počet bodů, které můžete do svého obleku zainvestovat. Při hraní na vás čekají unikátní mise, gadgety a další věci. Skutečně hrajeme téměř jinou hru než ty ostatní ze série, což někteří hráči vítají, ale jiní samozřejmě ne. Díky obleku můžete například vyskakovat vysoko do vzduchu, zneviditelnit se, šplhat po zdech a tak dále. K dispozici je i několik různých high-tech granátů. Tyhle prvky se projeví samozřejmě i v multiplayeru. Opět je tady systém perků. Můžete si svou postavu upravovat jak je libo. Máte na to 13 slotů. Ani tady nechybí zombíci, ale pozor, tady to jsou exozombies. Zajímavostí je, že je to první zombie mod ze série COD, který nedělal Treyarch.
Každopádně Advanced Warfare uspělo. Přináší krásnou grafiku, která by neurazila ani dnes. Super příběh, skvělou hratelnost, perfektní ozvučení a díky exoobleku právě ten pomyslný svěží vítr, kterou série potřebovala. Treyarch pracoval na pokračování Black Ops 2, které ukázal 2 roky po posledním dílu. Call of Duty Black Ops 3 spatřilo světlo světa na konci roku 2015 a odehrává se 40 let po událostech 2. dílu. Vojenské technologie se dostaly do fáze, kdy robotika hraje hlavní roli v bojích a supervojáci byli zkonstruováni pro boj na bojišti. Z lidí se začaly stávat více stroje, než postavy z masa a kostí. Díky tomu se vytvořil strach a spekulace o možném převratu robotů. Hratelnou postavou je zde někdo bezejmenný, který se vydává se svým parťákem do Etiopie splnit misi. Ta proběhne úspěšně, ovšem vy jako hráč jste napadnuti robotem a abyste přežili, jsou vám implementovány pokročilá kybernetická vylepšení a také Direct Neural Interface, což vám umožní to, že můžete s roboty komunikovat. Co se hratelnosti týče, tento díl už není o velkých bitvách, ale o postupu hrou skrz mise na menším prostoru. Hezké je, že můžete projít hrou se 3 dalšími kamarády v kooperaci. Svou postavu si navíc můžete různě customizovat. V singlu máte k dispozici několik high-tech vychytávek, které si postupně odemykáte a pomohou vám při průchodu hrou. V multiplayeru můžete nejen vyskakovat do vyšších míst, ale též běhat po zdech a nebo dělat skluzy. Je zde tedy opravdu skvělý movement systém, který si nachází své fanoušky. Kromě klasických multiplayer módů máme k dispozici 9 specialistů. Každý specialista má svou unikátní zbraň a schopnost, což se poté projeví v bitvě a dává to prostor pro různé taktiky. Nechybí ani zombie mod, který toho nabízí opět spoustu. Pomalu by to snad vydalo na samostatnou hru. To jen dokazuje, že je tenhle mod velice populární a v sérii už nesmí chybět. Zajímavé také je, že kampaň vyšla pouze na PlayStation 4. Na PlayStation 3 se dostal jen multiplayer. Infinity Ward cítí, že po relativním úspěchu, ale zároveň neúspěchu dílu Ghost, musí přijít s něčím speciálním. Vše vsází tedy na Call of Duty Infinite Warfare. Díl, který má odstartovat novou samostatnou sérii. Že to není nejspíš ta správná cesta, ukazuje hned trailer na YouTube, který dostává od potenciálních hráčů hromadu dislikeů. Každopádně, vývojáři se drží předchozího dílu Ghost, ve kterém jsme se mohli pohybovat i ve vesmíru a stěhuje svou kampaň do sluneční soustavy. Proč? No, protože je rok 2054 a na Zemi už došly všechny zdroje a je zdevastovaná. Nezbývá tedy nic jiného než prchnout. Vy se ujmete role kapitána Race, který velí válečné kosmické lodi Retribution. Žít v míru někde daleko je ale naivní představa, jelikož na vás začínají útočit obyvatelé Marsu v čele s Kitem Harringtonem. Ano, winter is coming, boy. Hratelnost je hodně podobná té z předchozího dílu. A teď nemyslíme předchozí díl studia Infinity Ward, ale z titulu Black Ops 3. Opět skáčete do výšky, slidujete, chodíte po zdech a tak dále. Dokážete si nahekovat roboty, anebo se třeba přichytávat k objektům pomocí lana. V titulu si můžete dokonce i létat ve vesmíru a účastnit se bitev ve stylu Star Wars. Multiplayer se též velmi podobá předchozí hře. Místo specialistů tady ale máte různé výbavy, díky kterým si měníte schopnosti a zbraně v daném kole. Nově vidíme nad nepřítelem jeho ukazatel zdraví. Zombíci? No tak ty. Ty ve hře samozřejmě jsou, to si pište. Ve stejném roce jako Infinite Warfare vychází ještě remaster oblíbeného Modern Warfare. Na tom ale nepracují vývojáři z Infinity Ward, nýbrž z Raven Software. Všechno vypadá lépe, no a ještě aby ne, když je to remaster. Ten mimochodem vyšel na PlayStation 4. Je tady další rok a s ním i další COD hra. Tentokrát se vrátíme do druhé světové války.
Za 14. dílem série stojí Sledgehammer Games a titul vychází na PlayStation 4. Zaměřuje se na muže z první pěší divize, kteří bojovali na západní frontě a účastnili se operace Overlord. Pozor ale, opět se vracíme na úplný začátek. Vývojáři se vydávají na skutečná místa skutečných historických událostí. Objevujeme se tedy v Normandii na den D. Poté se přesouváme dále po Evropě a utkáme se s nepřítelem třeba v bitvě o Hrdgenský les a nebo na bojišti v Ardenách. Je zpět také ukazatel zdraví, který se sám nedoplní, ale musíte si najít lékárničku. Pěkně po staru. Ve Squadu jsou k dispozici vojáci nabízející svou unikátní schopnost. Jeden vám doplní munici, další třeba označí nepřátele. Každopádně kampaň je filmová, hezky ocejpá a nabízí dostatek zábavy. Postavy si oblíbíte a titul vypadá opravdu parádně. Konečně jsme se dočkali opět něčeho více realistického. Co se multiplayeru týče, ten nabízí mix moderních i starých Call of Duty her. K dispozici je třeba mod War. V tom se utkáte s nepřítelem o strategické cíle ve skutečných bitvách druhé světové války. Jeden útočí a snaží se plnit objektivy, no a ten druhý naopak brání. Na rozdíl od singlu se v mulťáku životy doplňují automaticky. Nechybí ani score streaks. Co se postav týče, tak máte na výběr různé divize, které nabízí různé výhody. Pokud tedy chcete například rychleji sprintovat po určitou dobu, musíte zvolit Airborne divizi. Infantry divize nabízí třeba lepší průchod střelou skrz nějaké objekty a tak dále. V tomhle COD je k dispozici jakási základna, ve které můžete trénovat své skills před opravdovou bitvou. Dočkali jsme se i zombies a ne, nejsou to robotické zombies, ale klasické naci zombies. Prostě takové, jaké máme rádi. Ale vše ostatní zůstává. Plňte úkoly, dostávejte lepší zbraně a přežijte co nejvíce vln. Po relativním úspěchu posledního Call of Duty jsme mohli čekat, že se vydá Treyarch podobnou cestou. Ale nakonec dorazil další Black Ops díl, tentokrát se čtyřkou za názvem. Hru pro jednoho hráče bychom tady ale hledali marně, ta je pro tentokrát kompletně vynechána. Co ovšem do série přibylo, je režim Battle Royale, jehož popularita stoupala. V tradičním multiplayeru jsou opět specialisté. Už neběháme po zdech, ale můžeme se třeba přitáhnout k objektu anebo udělat nějaký speciální útok charakteristický právě pro danou postavu. Máme tedy k dispozici třeba balistický štít, vychytávku na instantní uzdravení všech členů týmu a tak dále. Uzdravení neprobíhá automaticky, ale i zde si musíte zdraví doplnit. Nechybí samozřejmě ani attachmenty na zbraně, skiny, no prostě všecko takové, jaké to známe. Battle Royale režim má název Blackout a nabízí přesně to, co byste čekali. Skočíte na mapu, která se postupně zmenšuje a vaším cílem je najít co nejlepší vybavení a zneškodnit všechny nepřátele. Na mapě můžete najít i speciální itemy a bojovat lze i na známých místech z předchozích dílů. K dispozici jsou i náklaďáky, vrtulníky a nebo auta, ale slouží zde spíš jen pro transport po mapě. Aby toho nebylo málo, ve hře je samozřejmě i plnohodnotný zombie mod, který nabízí spoustu nových dobrodružství s novými postavami i speciální zbraně. Fanoušci určitě zklamaní nebudou. Infinity Ward stály u zrodu téhle série a proto chtějí přijít na trh s něčím, co si fanoušci zamilují. Vždyť kdo jiný by měl uspokojit hráčské touhy, když ne oni. V roce 2019 tak přichází na scénu Call of Duty Modern Warfare. Že už to tady jednou bylo? Jo. Ale tohle je reboot pravděpodobně nejoblíbenějšího dílu celé série. Díl nejde cestou her z minulosti, ale naopak se snaží odrážet ve svém vyprávění problémy současnosti. Děj je tedy smyšlený, ale inspirovaný světovými konflikty té doby. Ve hře potkáme staré dobré známé, včetně kapitána Price. A najdeme tady i hru pro jednoho hráče, na rozdíl od Black Ops dílu, což hráči kvitují. Děj se odehrává především v Evropě a na středním východě a pravděpodobně vás bude bavit. Hra vypadá úžasně a vypíchnout bychom měli především
misi, ve které jdete tajně zneškodnit teroristické členy přímo do jejich doupěte. Tenhle moment najdeme lehce na YouTube a komentáře typu moje máma chvíli myslela, že tohle je film, mluví za vše. Ani ostatní mise nejsou ale k zahození. Každopádně nečekejte nic ve stylu dne D. Tady opět spíš bojujete sami s tím, že kolem sebe máte své spojence, kteří vás ale spíš doprovází, než že by vás pořádně podporovali. A pořád je to akční jízda, kde je naskriptovaných částí víc než dost. Jenže tohle je prostě Call of Duty. Volnost tady nečekejte. Multiplayer nabízí opět hromadu zábavy. Tentokrát žádné speciální schopnosti jednotlivých postav, žádné běhání po zdech, ani nic takového. K dispozici jsou ale zajímavé mapy, zbraně plné attachmentů, skinů a zatraceně návyková hratelnost. Celé je to prostě opravdovější, stejně jako kampaň. Kromě attachmentů jsou k dispozici i perky. Někdy si budete muset vybrat. Chci větší zásobník na zbrani a nebo raději investuji do perku, který zlepší nějakou moji vlastnost. Nechybí ani killstreaky, které hru jako vždy obzvláštní a zamíchají kartami. Jen pozor, abyste na ně dosáhli, protože pokud bude přítel o dost lepší než vy, bude vás tahle feature spíše frustrovat. Novinkou je režim Ground War. To je takový typický conquest, který známe především z Battlefieldu. V tom jsou k dispozici vrtulníky, tanky a samozřejmě zabírání bodů na mapě. Vstup je umožněn až 64 hráčům. Vypíchnout musíme ještě další nový prvek v tomto dílu COD a tím je gunfight. Proti sobě stojí dva hráči z každého týmu a na menších mapičkách se snaží co nejrychleji postřílet různými zbraněmi, které jsou jim servírovány náhodně. Parádní záležitost. No a poslední je Spec Ops mod, ten už jsme v COD viděli. Čtyři hráči v kooperaci se vydají na části kampaňových misí a nějakým způsobem se snaží splnit cíle na bitevním poli, po kterém pobíhá umělá inteligence. Tohle všechno, tedy krom kampaně, si můžete zahrát navíc díky crossplay i s kamarády na jiných platformách. Což je super. Vedle Modern Warfare hry vyšla i mobilní verze COD, Call of Duty Mobile, která slaví úspěch a stáhlo si ji několik milionů hráčů. Samozřejmě ani Modern Warfare nebyl propadák, ba naopak. Hra vydělala přes 600 milionů dolarů během prvních 3 dnů od vydání a časem sklidila několik cen, včetně nejlepší online multiplayer hry. A to všechno i přesto, že nebyl ve hře zombie mod. V Infinity Ward si mohli pogratulovat. Do Modern Warfare byla později, v roce 2020, přidána i Battle Royale akce Call of Duty Warzone. Nejspíš není třeba o téhle hře dlouze mluvit. Dnes si ji můžete zahrát samostatně a navíc i zdarma. Každopádně si našla místo mezi velkými Battle Royale tituly jako Fortnite, PUBG, Apex, což jen znovu potvrzuje to, že vydání Call of Duty Modern Warfare byla trefa do černého. Opět skočíte na velkou mapu, můžete být sami nebo se skupinou kamarádů. Hledáte výbavu a snažíte se vydržet naživu až do poslední chvíle. Prvkem navíc byla možnost se po smrti utkat jeden proti jednomu ve stylu gunfightu. Pokud jste vyhrávali, dostáváte druhou poslední šanci a vracíte se na mapu. I díky těmto svěžím prvkům, crossplay podpoře a tomu, že se jedná o free-to-play titul, baví Warzone miliony lidí po celém světě. Bylo by to COD, kdyby za krátký čas nevyšlo další pokračování. A tak je rok 2020 a my instalujeme Call of Duty Black Ops Cold War. Trošku se nám ty názvy začínají motat. Na tomhle dílu pracovali původně Sledgehammer Games, jenže studio se nějakým způsobem nepohodlo se spřáteleným studiem Raven Software a tak do hry vstoupil nakonec i Treyarch. Finální verze hry měla být tedy výsledkem spolupráce Treyarchu a Raven Software.
Příběh Cold War je časově zasazen do 80. let mezi díly Black Ops a Black Ops 2. Vaším úkolem je nalézt ruského špiona. Ve vaší partě jsou jak nově příchozí agenti, tak staří známí Woods, Mason a Hudson. Postavu si můžete hned na začátku upravit dle vlastních preferencí, tedy můžete si ji pojmenovat, vybrat odkud jste, jestli jste žena, muž nebo nebinární osoba a hlavně jaké je vaše kariérní pozadí. Ve výběru jsou důležité povahové rysy, nám dobře známé perky, které ovlivní později hratelnost a nejdou dodatečně změnit. V kampani se pak objevuje i možnost hrou procházet více než jedním způsobem, což opět dodává sérii pomyslný svěží vítr. K dispozici jsou nově kromě hlavních misí i nějaké ty vedlejší. Cože? V Call of Duty? Wow! Hra má navíc odlišné konce, což už jsme v předchozích dílech viděli. Co by to bylo za COD, kdyby tomu chyběl mulťák? Ten nabízí to, co byste čekali, a tři věci navíc. Fireteam, což je minimalistický Battle Royale režim, ve kterém plníte různé úkoly až v 10 týmech. Tím druhým je Combined Arms a v tom proti sobě bojují dva týmy po 12 lidech. K dispozici jsou tanky, sněžné skútry i helikoptéry. V dalším módu, VIP Escort, máte za úkol dovést do bezpečí vybranou osobu z vašeho týmu. Proti vám ale stojí dalších 6 lidí, kteří se vás snaží zlikvidovat. Ještě je nutno podotknout, že zde opět není killstreak, ale scorestreak, což hraje do karet hlavně slabším hráčům, kteří prostě nedokážou řetězit zabití. Jo, a zombíci? Jasně, ty tady jsou. Oproti Modern Warfare je z tohohle pohledu tedy všechno tak, jak má být. Osmnáctý díl. Věřili byste tomu? 18. díl této neuvěřitelně úspěšné série dorazil v listopadu 2021 na konzole PlayStation 4 a PlayStation 5. No a co vlastně nabízí? Druhou světovou válku v alternativní realitě. Za hrou stojí staří dobří vývojáři ze Sledgehammer Games, kteří byli podepsáni pod několika díly v minulosti. Co je nového? Tak třeba to, že příběh je zde vyprávěn pomocí 5 odlišných postav, z nichž každá má své unikátní schopnosti. Wade může třeba vidět nepřátele přes zdi díky soustředění, ale taková Palina může šplhat po budovách. Ani zbylí 3 parťáci nejsou k zahození. Co se kampaně týče, čeká nás takovéto tradiční COD, tedy zhruba 6 až 8 hodin akce, ve které všechno vybuchuje. Všichni jsou hodně cool a boom, začínáte multiplayer. Kromě tradičních módů si můžete zahrát i Champions Hill a Patrol. V tom prvním se společně se svým týmem vydáváte do arén, ve kterých narážíte na dvojici a nebo trojici z ostatních uskupení. Extrémně důležitá je zde týmová spolupráce, protože si za vítězství v zápase upgradeujete zbraně, dokupujete speciální perky a další vychytávky, které vám pomohou v dalším kole. Partička, která vydrží projít všechny střety tak, aby zbyly na konci ještě nějaké životy, vyhrává. Patrol mod je něco na způsob módu Hardpoint. Tady ale stanoviště neustále cestuje po mapě. Pokud tedy chcete vyhrávat, musíte vydržet co nejdéle a vypořádat se s hráči, kteří jsou na vás na cestě připraveni. Každopádně je fajn, že souboje díky neustále se měnícímu bodu probíhají na celé mapě. Dobré je ještě zmínit, že hra využívá haptickou zpětnou vazbu a především adaptivní triggery, což znamená, že mají zbraně při střelbě odpor a titul vás tak ještě více vtáhne a ohromí. K zahození není samozřejmě ani 3D zvuk, který je u takovýchto her velmi důležitý. Jasně, i tentokrát si můžeme hraní ještě prodloužit díky zombie režimu. Vždyť co by to bylo za Call of Duty bez zombies?
Série Call of Duty je s námi neuvěřitelných 18 let. Byly tady díly horší, lepší i ty úplně nejlepší, na které vzpomínáme s láskou dodnes. Jisté je, že budou další vycházet. A že slavné CODčko, které přepsalo herní historii, z ní už navíc nikdy nezmizí. Který z dílů milujete vy a vracíte se třeba i k těm starším? Dejte vědět do komentářů. A též nás samozřejmě potěší, když video nasdílíte dál. Uvidíme se zase příště. Čau. Thank you.